Hele, víš, že jsem ti včera povídala o tom mým cháborovi, co ho miluju, no? Tak on byl včera na zastávce a já jsem tam s ním čekala na autobus. On tam prostě se mnou byl a on si tam se mnou prostě povídal. Kámo, a potom tam přišel ten tvůj kráš, jo. A prostě, ježiš, oni se tam porvali prostě. A bylo to strašně dramatické. A potom tam přišla ještě Šafina a Klaudie, takže to samozřejmě začali řešit. Potom tam přišla ještě Cvíja, protože prostě to bylo strašně jakože napínavý, chápeš? A oni to viděli a přišli tam uči a přišla tam i ředitelka prostě. Chápeš to, jakože tam přišla prostě ředitelka. A posloucháš mě? Co jsi říkala? No, prostě na té zastávce tak se porval prostě Matuš s tím... Cože? No. Páro, žiješ? No tak asi čau, no.